je promítačka z Justinu, jasně. Tady olejík, super. Já ani nesvítím, tady světlo na konci, jo. Takhle. Tady jsou housle, si zahrajeme, ne, jak cigáni. Hele, tak tady už jsem evidentně musel být. Určitě ne. Já jsem na začátku totiž, víš. Já jsem se splet strany, nejčí. Tak v tom to je všechno, tyjo. Samozřejmě, že jsem se splet strany. Ježišmar, to je hnusný obraz. A jo, schody dolů. Já jsem tady dole a jsem ve dveřích jakoby těch normálních, co nejsou na levelu a jsou na levo. A tam takový hnusný obraz nakreslený, takový jako ruku nakreslený, tyjo. Vypadá jak z té zahrady Blair Witch, tyjo. Brr. A, takže máme jít dolů, už jdu dolů. Dolů a jdi do druhých dveří nalevo. Tam je na takovém kreslícím plátně takový hnusný obraz tušku nakreslený. Fuj, jsem se lek skoro. Fuj. Ach. To vidím. No, ale to kreslil ten, co to vytvořil, tak umí hezky kreslit, ano. Hele, PewDiePie, pomocník. Jo, Stefano, kde je Stefano? Stefano, tam v té místnosti. Jo, tadyhle, v poličce, super. Co s ním rozbil tu věc, kde to tam, já to vždycky strašně rád rozbijím. Si pak připadám jak chuligán. Jenom jak? Jo, Stefana beru sebou každopádně, to je prostě povinnost. Takže já jdu dál, yippie. Kam jdeš do těch dveří zlevo? Já jdu najít teďka dveře do kanceláře. Protože tam je klíč od knihovny. A kde si cosi. Počkej, dveře si nechám otevřený. To jsou levelový dveře. To zkusím, ty levelový dveře. Jo, jsem v nich. Jsem v nějaký garden, nevím, co to garden znamená. Jsem nechtěl jít, protože já hledám kancelář. Pojď tak, do gardenu. Tak já budu taky do gardenu, no, hold. Počkej, tady něco píšou. Tak tam je, hoď. Co tam je? Mlha, vítr a mlha, vítr. A zahrada, nějaká tráva. A vracíš se zpátky? Jo. Poseru. Na zdravo. Já se jdu podívat tu, jestli tam bude něco, co to je? Katalogy, to já chci kancelář do prdele. Kde je kancelář? To bude tady restaurant. Oh! Co to bylo? Mě tady něco bouchlo. Taky katalog... Hej, já jsem v nějaký místnosti. Ty vole, já jsem se lekl, tyjo. Hej, já jsem v nějaký místnosti, kde je nějaký přehrávač a plátno. Tam jsem byl taky. Tady nic není? Ježiš, ty, já jsem se tě lekl, tyjo, já tady koukám na do dolů kudy, protože hlavně, tyjo, hej, tyjo. Jo, vole. Kde je ten přehrávač? Tady je ta televize, že jo, taky. A má ledničku. To jsem už sebral, tady je televize a přehrávač ani není. Je tady to piano taky, že jo, třeba. No, no. A kam teda půjdeme teď? Musíme najít dveře do ofisu. Ty se Bůh ví kde? Katalogy, tady... já jsem teďka jenom nějaký katalogy. Jo, nalevo nebo napravo, tam jsou dva nalevo. Katalogy. Tak nalevo. Tak a tam ne, je to zamčený. Jo, tak na druhý straně je to samý. Jo. Jo, ale nevím, jestli to zamčený, já jsem neskoušel ani. To zkus. Jo, taky zamčeno. Takže pojďme do toho hallway. To jsou čeho? Hallway, to jsou ty dveře naproti dveřím do zahrady. Jo, dobře. A kde tam? Jdu tam, no. Tady musí být tady musíme najít office každopádně. Jo, no. A tam, bude co? A tam bude klíč od knihovny. A v knihovně bude klíč od skladu a tam bude klíč... Ty vole. Ty vole. Taky si dám, jo? Jo. No a je po pohodě, ty jo. A je po pohodě. Písnička přestala? Tamhle Stefano. Jo, to je křesedlo. Nebo ta Inderbox, já tam nemám češtinu, takže aspoň takhle. Jo. Přesadlo, ta Inderbox. Mě se nějak takhle podezřele. Ježišmarja, co to je, tady zase 150 dveří. A výtah. Co je? Co je? Ty vole, já si myslím, že tam je zombík. Ježišmarja. Ty vole, ale fuj. Zamčeno? Třeba haluška jenom budu dít. Kde? No, jak je ten výtah, ty dveře napravo. Teda předem proti němu, tak teda napravo od něj, tak tam byla haluška. Já tam nic neměl. Ty vole, jak to, ten férový. To je nějaký stůl. A, kazeťák. Co ti tam říká? Já jsem chodil, ty vole, sluchátka, tam byla haluška před tím výtahem. Jo.
Ty vole, fuj, já jsem se tak leknul. Co jsi tam měl? Halušku, vole, před tím výtahem. Jakou? Normálně něco se tam objevilo, hned to zmizelo. Fuj. Schodil úplně sluchátka, jsem schodil. Lol. Já jdu do výtahu. Co se mi zapsalo, když jsem zmáčknul páku? Jo, nějaký úkol asi novej. Poznámky, tu Michal, žádné poznámky, denníky. Jo, musíme najít nějaký olej na spravení ty páky. Tak olej máme, jo. Ne? Ale jako nemusí, asi nemyslí tu ten zrovna. Jo, no. Protože já už jsem narval do lucerny. To je to vše zamčený, ale. Jo, no. A počkej, ty šutry možná budou k vyražení. Nejdu, jde mi zde sebrat, jako jo, ale. Ne, to ne, takhle to nebude, to musíme nějak jinak na to. A nevím jak. Ty vole, já jsem se lek. Alespoň, jak jsem se cítil, když mi v tom noci hrůzy vybavili ty rytíři, jo. Jo, ty vole. Nebo jak mi ten zombík proběh zdí. Jo, to bylo, takhle jsem viděl, to jsem se nemohl přes taky by. Tak tady asi očividně nic nebude, musíme do té zahrady. Je to, že bylo mi to nějak poskočilo samo od sebe. Já jsem ta zpátky v tom hlavním. Jak jsi to udělal s těma rukama, jsem se lek, co to je. Jsem si hlavním. Já jsem do té hlavní místnosti. Já jsem taky v té hlavní, teďka jsem tady loaduje. Nějaký. Jo, už zase hrajou. Tak já do té zahrady jsem mrknu teda, já jsem ještě nebyl, tak uvidíme. Počkej, zase hraje. Tak jdu do zahrady. Něco by mělo být ve dřevníku, prej. Já bochuji po krajích, každopádně, protože to je hodně velká mapa a tady je hrob. Ryb no. Marie, nějaká Marie tady zemřela, to byla asi moje stará. Nebo naše. No to tam o ní na začátku mluvil, že jo? Fakt? To mě nevím. Hmm. To o ní mluvil. Já si to nepamatuju. Hej, tam jsou nějaký dveře. No velký, a ty do těch nejde jít. Aha. Taky jo. Na stejno, ty jo. No to je, ne, ten je z Penumbry. Cože? To je zombík z Penumbry. Je zombík. Zombík se mi tady objevil z Penumbry, mě vybav. Na mě ne, kde? To co jsi zařval, tyjo. Cože? Proč jsi řval teda? Protože nějaký zvuk na mě vyšel. Aha, to byl asi on zrovna. Já tady rožnu a tady je safe, jasně. Počkej, kde je ten zombík? U dřevníku. A já jsem šel pořád po kraji a tam až vybafne, tak jsou takový dveře, tam v tom jsem v té místnosti. Už jsem, tak tam já se taky vybafnu, to byl on asi. Tak teď jsem na něco kliknul a najednou mi tady bylo My Love Just Stole My Heart. Jo, to je safe jakoby, to bylo v Penumbře na každém kroku. Aha, a jak a sebral jsem kladivo v tom regálu. Já zavřu, každopádně. No a jdu ven už zase. Lopata tady je. Kladivo vidím. Tím se určitě aktivuje něco a... Možná, že si musíme bochnout ty páky o toho výtahu. To si nemyslím, přece olej máme najít. No tak můžu kecat, že jo, aby nás... Už jsi vyšel? Já jsem venku a vracím se zpátky, tak už nic není očividně. Jdem zpátky, já jdu zpátky do toho hlavního. Možná, že jsme měli... Seš tam ještě, zkus použít to kladivo na tu lopatu, jak nejde vyndat z toho uhlí. To nešlo. Jo, dobrý. Já už jdu po kraji zpátky. Já teďka přemýšlím, kde jsme co viděli. Já se asi vrátím zpátky do toho a zkusím bouchnout do té páky. Hej, víš, co mě napadá? No. Najít kýbl nějakej a nalejt, jak je ta studna taková jakoby na té zahradě a nalejt tam do toho kýblu nějakou vodu nebo nějaký olej, třeba z toho něco teče. To se mi nezdá. A pak ten kýbl použít, víš co, na ten. Už jsi v hlavní místnosti? Já se ještě projdu tady po těch místnostech bočních. Jo, tady už jsem byl, tady ten kalich. Počkej, už jsi teďka v té hlavní místnosti? Jo, já jsem teďka, to je tady jenom, že v tom patří teďka. Aha. Jo, tady je koupelna. Tak asi musíme opravdu zpátky do toho hallway, k tomu výtahu a zkusit do tím kladivem zprovoznit. Jo, no. Tak já tam perdím už. Máš ponětí, jak dlouho nahráváme? Mám přesně velké ponětí 20 minut. Tak ještě máme 10 minut jak čas. Ať to mám aspoň na ty dvě části. Asi tak. Mohl bys vydat i Minecraft, mám docela chuť. Můžeme, já nebudu mít místo na natáčení už. Aha, a nemůžeš se nějak uvolnit?
Mohl bych něco umazat, nějakou hru, ale počkej, stej zavřu pro jistotu. Mám docela chodit na Minecraft si zahrát, už jsem dokonal. Minecraft, když to knu. Že Minecraft jsem docela dlouho nehrál, jako nejde to, nejde to, nejde to. Nejde to, tak já bych to možná tady už ukončil, hala. Jo, ale to bude krátký, ne docela. To byl tak jeden, no jeden part bude mít takových 15 minut, druhý part bude mít 13, 14 minut, to stačí, ne? Asi docela jo, no. To je jako čemníka už nikam nejde. A právě vyřešíme to příště, že jo? Vyřešíme to asi příště, no, takže... Teď budu moc těšit na řešení... Dalšího pazdíku, no. A další naše zoufalý výkřiky. Jo, no. Tak já to tady kempnu takhle u vstupu do toho hallway. A děkujem vám, že jste se na toto video podívali. Ano, děkujem. Že jste si na to našli čas, no. A koukněte se na bače, rádi... dejte odběr. Jo, budeme rádi na každé, za každý like, koment, shlídnutí, no a příště u Amnézie nebo u nějaký další hry, možná u Minecraftu zase, čus.